Vítám vás u dalšího dílu IC2 Polopatě. Právě jsme se dozvěděli výsledky prezidentských voleb a naším českým prezidentem se stává pan Miloš Zeman. Pičo! Stop, střih, kamera, video! Tak jsme tady, že píči. Pěvně, opět my dva. Opět my dva. Tento díl jsme již jednou točili, avšak bylo to velmi, řekněme, noční dobu. Jsme byli unavení a plácali jsme do toho opravdu kraviny, tak jsme se to rozhodli natočit znova. Prostě někdy se stane, že totálně vyfejlíte, jako třeba já teďka, jo. Jo, tohleto, to je náš nový dům, ještě není dostavený, co se tam vylepší, jako například tady ta ohýzdná část domu, nějaký štít, prý to měl být, no. A... To navrhl by mě zajímalo. Cože? No, to navrhl by mě zajímalo. Nějaký magor, jeden magor si to ty. Ne, já ne. Oni si to by tak vymysleli, to udělali schválně, abychom prostě měli víc hejtu, prostě uvidíte to, on vás to praští do očí a no prostě je to hrůza, no. Bude se to muset ještě vymakat. V dnešním díle si ukážeme takových pár podstatně nepodstatných a důležitých věcí, čepíči. Mě ukážeme no. Si taky z minulého dílu, kolik jsme natěžili surovin. Jo, tohle. Tak jsme těžili, jsme to nějak rozstřídili, je to o něco méně, než jsme to měli předtím, že už jsme to zpracovali. Když dívám se, že až tak hrozný to není. Jo, tuhle jsme si udělali MFEčko, to vám ukážeme to zapojení. A asi jdeme na to, co píši. Dobrá se. První základ, co musíte udělat, když jste dva, nebo máte v domě píčo, který vám furt leze do furnejsky, anebo do kravťáku, tak si uděláte 4 kraftáky aspoň, pro každého dva. A Has, který se nám šel podívat do videa, chce být slavný. Viděl. No. Kde je? Jo, tady. Za ním. Já jsem teďka úplně ztratil nít. No. Kde je? On se odportnul. Ne, on má určitě vanič. Jo, no tak až tak slavně nechtěl. Paškáváš. Tak teďka jdem si dodělat ty pece, že? Tady já mám u sebe. Jo, máš u sebe PC. Tak PC víte, jak se dělají, de facto se jedná o to jenom rozmnožit, tak to tam hoď, píči. Ještě ty macerátory, tak dobrý. A tady je novinka. Tady je novinka, tady tomu se říká kompresor, hned napíšu. Kompresor. Tady. To se dělá ze stounu, nějaký machine block tam je, obvod, no prostě jaký jednoduchý věci. Znáte to, teďka spíš k čemu se to používá. Jako ze začátku ho ani mít nemusíte. V celé hře vám bude stačit asi jenom jeden, protože prostě není tak často používaný, jo. Já vám ukážu, co se v něm například dělá. Dělá například se třeba například nanosit brnko. No. Po nanosit brnění. Dělá se v něm urán. To vám ukážu. Tady se vlastně hodí uránium ore, to co vykopete, a to vám hodí do takové cihly. Se jdu podívat, jestli to tam je. Jo, je to tady. Refined uranium, to se dá do kompresoru, vidíte, a tohle z toho vznikne. Chvíle napětí, jestli to nebouchne, a... Tam. Boom. Jo, dobrý. Potom další, co se z ní dělá, je brnění, které se jmenuje nanosuit. Takhle. Nanosuit se staví tady z těch carbon plátů, a carbon pláty se dělají z toto RAF carbon mesh. Se nemusíte pamatovat ten název, jo, já to taky vidím poprvé. Prostě je to taková hnusná věc, která se strčí do kompresoru, ta se dělá tedy z těchto dvou hnusných věcí, a když se dělá ještě ze 4 hnusnějších věcí, jsou tady ty coal dusty, a vlastně jedná se jenom o toto vykraftit a jednou použijte kompresor, nic, řekněme, častě to není, no. Prostě jednou za čas si uděláte brnko, pak se s tím vykoupete v lávě, umřete, všechny věci ztratíte, ragenete, rage quitnete a po dvou měsících se vrátíte na server a uděláte si to znova, že jo. No a udělám si to píči? Jo, určitě. Tak jo. Já ti teďkon tady připravím do krafťáku, jak si kraftí diamantový kabely, tak jim to ukazíš, čo? My už tady něco meleme. Když už máme teda nějaký ty diamanty. Jakože, tady v tom krafťáku, v posledním to bude, v tom nevím. Já vám ještě chci ukázat bronz. A z bronzu si postavíme ten wrench. A nebo se z něj dají dělat i jiné věci, ale ty nebudete potřebovat nejspíš. Tak. Tin. Jakože třeba, já nevím, bronzový krumpář, takový kraviny. To vůbec nepoužijte, bronzový brnění. Nevím, je to tak, je to jako... Je to něco, ale je to takový navíc a zbytečný.
Jo, tady máme overclock, to vám ukážu, jak se dělá. Jsme slibovali, že to uděláme, ale nakonec jsme se k tomu nedostali. Tak. Vlastně tří kulancely. To asi nevíte, jak se dělá, že? Prvně. Uděláme si votrcelky. Tin potřebuju. Tohle někde nahoře. Jo, tady někde. Dobrý. Jo, my máme udělaný přímo, tak já aspoň ukážu to kraftění. To teďka nevím, jestli jsme vám ukazovali, ale tak je to detail, že jo. Všechno si můžete najít v návodech na kraftění. Vlastně tady ty overclockery ukazují, nebo neukazují, zrychlují ten stroj, jenomže čím víc ten stroj zrychlíte, tak tím ještě víc žere energie, jo. Takže kolikrát se vyplatí prostě si víc udělat strojů, ale šetří to místo a je taky lepší, když tam dáte ty overclockery, než když budete mít 6 strojů, že? Pojď tady do toho kraftáku. Jo, ne, počkej, tohle Pojď. tam dávat nebudu do krafťáků. Ale ne, já už mám Jo, připravený ty tohle. kabely. Jo, já jsem to dal do extraktoru automaticky, jo. Se dává prostě otrcel do extraktoru, s tam vám vyjíždí tady ta hnusná věc. Kulancel prostě, jo. Tím se dá chladit i v reaktoru, to vám ukážem potom. Jo, jasně, to se dělá, tady ty kabely, to jsme ukazovali, jak se dělá. To je 4 silvery, jasně, diamanty jsme tady dali. No. Nezapomeň, že jsme to všechno ukazovali v dílu, který jsme zkazali. No, jasně. A tohle jsme jim ukazovali taky. Tak já to Ty jdu jste, ne, to vykraftit. jsou moje. No jo. No tak jo, vám to ukážeme ještě, jak pokračuje stavba sklepa. Jo, my už to tady máme, ale píči udělaný. Tak jsme tady dali ten diamantový kabel, samozřejmě dá se použít ten z kopru, jenomže čím delší vzdálenost, tím větší ztráty. A když už nějaký ten diamant máte, tak ho proč zase ho nepoužít, že jo? Jinak jako dávejte si bacha, na tady ty přechody z kabele na kabel jsou většinou ztrátový místa, jo? Takže nějak ne, že tady budete mít tři bloky zlatýho, tři bloky diamantového, tady toho glass kablu a potom tři bloky těch copper kablů, jo. Pozor, já to jdu rovnou vyměnit. Jo, rovnou tady vyměnit. Jestli neodkopu nějaký stroj. Tak, máš nějaký ten coal dust? Asi jo, ale málo ho má. Dobrý. Já myslím, že bychom si prvně mohli zapojit to MFEčko, aby se nám střádala energie. Jo, jasně no. MFEčko to je takový větší sklad energie, jenomže ono zapojit to až tak lehký není, protože z MFEčka vychází větší napětí, než normálně stroje unesou. Takže by vám buchly normálně, jo. Pokud byste tam neudělali to, co jdeme udělat právě teď. Tak, MFEčko, ukážu vám tak ho kraftění. No, přines, já ti pak já vám ukážu, kam ukážu hráš. kraftění. Myslím, že kraftit Jo. znova nemusíme. Řeknu vám, na co si dát pozor. Tak, Už tady to si tyto dvě jasně. věci si vezmeme. A píšu starý MFE. Ale level transformer. Takový sklad prostě. Udělat si energy krystaly, které jsou sice nabitý, ukázané. Nabitý být nemusí. Potom nějaký machine block. A pozor, tady tohle je největší chyták ze všech. Většina lidí tam dá tady tak čtyři ty jedenkrát izolovaný, nevšimne si toho a najednou jim to nejde, jo. Tak musíte mít dvakrát izolovaný. Prostě mezi tím je rozdíl, celkem důležitý. A většina lidí, co to tak staví a nejde jim to, tak je to právě kvůli těm kabelům. Tak jdem se ho tam placenout, že? To je prostě klasický bedbox, který má víc místa. Bedbox má 30 Teď on tisíc. brutálně zasekal. Cože? Teď jsem ti rozuměl. O, každý musí solo. Ovo, dobrý. Jasně. To je moje, nekraj to. Není to tvoje. Jo, tady jsme zapojili watermily, protože jsme museli přesunout, tak je máme ve sklepě. A jdem zapojit tady tu myška věc. Tady, sem jdej, Jo, tady sem takhle. dáme, Jí no. plesni sem, plesni tam. Já udám sem. Ne, počkej, ne, já ti Tak ukážu jo. kam přesně. Já ti tady odkopu ten No, kabel ale a to je sem jedno, jdej. jako kam vy dáte, ale. Vacha ještě. Je to odpojený, nebo je to do strojů zatím? Tohle to jenom jsou přívody, takže to tam můžeš plisnout. Počkej, můžu to tam, nic nebouchne, Ne, ne. jo? Jo, dobře. Boom. Jenom ani ho tam polož, Jo, tak. ale já Už jsem se ho dal začne sem a nabíjet. Nech ho tam, jak jo, je. tak se aspoň nabíjí. Jako jde to pěkně. Jo, ještě budu muset otočit, jo? Nebo nemůžu, Nebudeš nemůžu. muset, já ti tady dám takhle Jo, kabel proč pod tím a jsou kabely? protože ty kabely vedou Jo, z vlastně, jo, vodní. to je z vodních ještě. Jo, prostě je to napojený, tady ty kabely vedou pod zemí a jdu do toho MFEčka. Na tom není nic těžkého nebo něco nepochopitelného. Chci dát kid jídlo.
Vidíš, mám A teď už lepší. jenom, jak jsem ti tam dal ten kabel, tam placeš ten transformer Jo, dobře, a jasně. otočíš ho. A udělá ten wrench. Se nám rozemlel tin. Nějaký kopr. Teďka vám ukážu, jak se dělá bronz. Bronz. Tak. Tady tři kopry a jeden prášek tinu a vzniknou nám dva prášky bronzu. A je to celkem nákladný na suroviny a většinou se to jako blbě se to dělá, protože to musíte neustále kraftit. My si uděláme 12 bronzu, jeden prášek klasicky strčíte do pece, jakože nám došla energie, no, už to přepaluje. A musíme zatopit v Udělal generátorech, vodní. došla nám šťáva. Nedošla, teď stačí jenom, až tam zapojíš ten, tak to zase poběží stroje. Tak jo. Já ale prvně to potřebuji otočit, no vlastně já to nemusím teďka otáčet. Ale tak aspoň ten wrench budeme mít hotový. Bych to furt chtěl otáčet prostě. Jo, A teď teď to bude chvilku na to chodit. bude rachotit, protože to samozřejmě jeden generátor neutáhne. Proto stroje se neustále zapínají a vypínají. A takhle hnusně blikají. To se nedivte, když se vám někdy stane. Prostě nemáte dostatečný počet energie, který vám jde do strojů. Tak my si to zapojíme. Vezmeme si tady tu šikovnou myška věc, to je level transformer. Tady tak, on se dělá jednoduše. Klasický kopr, čtyři dřívka A co a tady topím? utop se. Je tady Takže. furt nějak moc vody. Jo, to je magor. A Co dobrý. nadáváš ten kobl? Jo, Ty kablo. nekonečný zdroj, ne? Si chceš Ale dělat. já hlavně jsem si teď vyrobil další dvě vodní, že jo? Tak A si jo, na ně jo. potřebuji dělat místo. Tak jo, on to tam píči bude vykopat, já se vrátím zase k tomu, co jsem měl ukázaný, jo. Čtyři dřeva, klasický kopr a obalený tady ty kábly. A teďka jak to funguje? A si to sem prvně položím. Funguje to tak, že tady máte z pěti stran jednu tečku a z jedné strany tři tečky. Tady ty tři tečky musí jít od zdroje a tady to jde ke strojím. Ke strojům. A jedná se o to, že tady tohle zmenší to napětí, aby ty stroje nebouchly. Naopak, když to zapojíte z druhé strany a tohle pošlete do strojů, tak vám to ještě ten balíček udělá větší, takže vám to buchne, jo? Takže bacha na to zapojení. To je asi tak všechno, co se dá k tomu říct. Jinak vždycky si to placeněte tak, aby prostě tady tohle bylo od zdroje. Jinak samozřejmě, pokud jich uděláte víc, Největší no. rozdíl je asi v tom, takže oproti bedboxu, který posílá 32 EU, MFEčko posílá 128, a že MFEčko nemá 40 000 zásobu, ale 600. Jo, Je to výhodné. 30 tisíc, ne? Nebo... Ježíš, zase skry A? nám tady... Nebo... Ne, to je Veseto, to je... Nevšimněte 600 si z 000 toho má mrzáka. zásobu. Cože? 600 000 má Já zásobu. vím, ale Bedbox má 30, ne? Takhle se Na dělá wrench. 40. 40. Jo, Jedna. 40. Já teďka nevím, my už to totiž nepoužívám, tak si to moc ani nepamatuju, jo. Takhle se dělá klasický wrench. Prostě z bronzu, takhle. Já si ho můžu vyrobit ještě jednou, ale to asi ne. A jdeme si tady to odšroubovat. Můžete to rozbít i wrenchem, teda wrenchem, krumpáčem, ale tak musíme si ukázat aspoň ten wrench. Taky někdy. Tohle už by, kdybyste rozbili krumpáčem, vypadne machine blok, takže bacha. Vždycky všechny stroje, co se staví z machine bloků, tak je musíte rozbíjet těma wrenchema. To jdu zapojit. A teďka ta vychytávka, musíte jít na zem, dát shift. On se na to otočí přesně na opačnou stranu. To jdu zkontrolovat. Nemám, ani lopatu nemám. Dobrý. Je to vlastně od zdroje, nebo z toho MFEčka sem, tady se to zmenší. S kterýma už můžeme vyvést kabel. Jo, už je to. A stroje nám pojedou krásně. Já už vezmu to uhlí, ať Jo, ještě 600 nepalíme tisíc, uhlí. já se musím podívat, kolik tam toho se vleze. Tady máme bad box. To nám rozbíjí 40, skla. jo, tak 40, ne To nám 30. rozbíjí skla. Jak to třelec. Co to? Já se to outlo. Pachanti jedni. Zmiz, zmiz, zmiz. Ty taky, nekoukej, kde jsi? Tak to jo, počkej, my jsme připsali do protektu. Ne. Jo. Ale tady to není už pro tu. Já ho zvětším. Tak jo. Já Jo, nevím, fakt, až no. kam až má Archie ten protektor.
To je tady jedno, potřeba. tak když tak to dáme. Taký Griefer. Jo, o to už se jmenoval, takže ho zabanujte, jo? Ne, samozřejmě. Ještě si užij posledních 5 minut hry na serveru, pak ti dáme ban. V pohodě, užij si to. Tak, já už mám druhý kulancel. Problém těch kulancelů je, že se nestakují. Proto to musíte brát po jednom. Dá se to samozřejmě dělat automaticky, takže mám ten, že se to vytahuje z těch strojů, ale to si ukážeme až v dalších dílech. Spolu s třídičkou. Co teďka, píči? Jo, uděláme si ty nano věci, Děláme že? si ty brnění, no. No. Nezapomeň, že všechno musí dělat po dvou, taky pro mě. Tak zatím si udělám pro sebe. Ne, udělám pro tebe. Já jdu mezi tím Když ti radši, budu že mít, tam to. ukážu, jak tě mám moc rád, jakože se mi s tebou líbí natáčet, tak udělám pro tebe. O, a jako budete na to potřebovat fakt dost koulu, nebo dost koulu. Není to až tak drahý, ale prostě ze začátku to bude chvilku trvat, než si to vyrobíte. No, tu mám tak půlku zatím. To dáte do kompresoru. Tak a vznikne vám tady ten plate. Co si mezi tím postavíme? Udělám si recyklátor PG. Já nevím, ale já zase nemám tyhle, zase nemám permice, tyhle, co to asi je, zase to blbne, kurva. Jo, no. Tak musíš to celý samozřejmě udělat to znova. Já to taky někdy ukáže, že nemám permici. Vůbec nevím A proč. já to celé předělám. Tak to celý předělej. My si To je uděláme asi recyklátor. pavodno. To je další, řekl bych snad i dokonce největší výhoda ICčka. Protože když máte plný inventář nějakého bordelu, tak to všechno naházíte do recyklátoru. A on vám z toho vyrobí něco jiného, jo? My si to ukážeme, jak se to vyrábí. Když si recyklátor. Na něj budeme potřebovat jeden kompresor, takhle tři hlína, refined iron a glowstone dust. Udělám si prvně kompresor. Jo, mám někde musím přepálit železo. Co, jak si na tom? Už to máš, píči? Nebo ti to zase tak dlouho trvá? Jo, jenom, počkej, já musím dát jenom. Nechám to přepalovat. To rozbít, nebo... Asi nemám permice, co to je. Já teda nevím, já nemám u sebe pírka, aby si to mohl smazat, když tak to smažu já. A jo, já už jsem ten protek předělal, už je větší. Jo, paráda. Já vám ukážu, já už jsem to ukazoval určitě, jak se dá zjistit, kdo vám to grifnul, ale kdybyste nevěděli, tak mi dáte takhle dvě hlíny. Prostě místo toho Dvě bloku, pak si napíšete Labo Tool. Kliknete pravým. A vese to, aha. Tak nakonec jsme zjistili, že tady to byl tady přesný čas a kdy to udělal, co udělal a tak dále. No, to si hodiny. s ním ještě Hodiny vyřídíme, co píči? Si dovolil kolem. Jo. šáhnout na náš dům, to je moc prostě. I když to nebyla deska, ta carbon plát, paráda. Budeme jich potřebovat ale daleko víc. Tady taky dám drtit trošku ještě. No tak jo. Já si jdu podívat zas na ten recyklátor. Už to Jo, mám. já se pustím do stavby trošku více soláru, nebo spíš asi vodního. No, prvně soláry se dělají. Soláry jsou vlastně takový nejvýhodnější pro začátečníky. To potřeba na naším bloky. Jo, no. Nežraj mi do krafťáku. A mě bych tak omůžil. Taky tendence mě prostě vždycky líst do krafťáku, ne? Jo, co jsem chtěl, ten kámen jsem tam měl, jo, už vím. Všechno Zamlouvám se teď jeden na vyrobím. senátor, a jestli mi do něj šáhneš, tak vyrazím na ty. Tak jo. To víš, že ti tam budou líst. Máš dva, tak mi na ten jeden nešáhneš. Tak jo. Hele, my jsme zapomněli na ten. Na co jsme zapomněli? Petr. Jo, bedpack. Toho kraftili. No, to vám Teším ukážeme to. taky za chvíli. Ještě si to nevšímejte, si to nasadí na zále. Ne, nenasadím si to nikam. Hned vám to ukážeme. No, já jenom dodělám ten recyklátor. A to Máš už... teším blok? Machine block? Počkej, mám železo na něj. Ne, nemám, nemám. Já ti dám.
No mám už jeden připravený, dobrý, mám jeden připravený. Teďka si uděláme kabely obalený gumou zase. To třeba těch Na ty solární. obvody. Tak. Ježiš, nějaký spamer. To bych přesně zabanoval. Ještě to neumí napsat, ale napíše to několikrát. Fakt hrůza tady to. A já mám dvakrát carbon plate a to nejde. Nechtěl bych. Nechtěl bych, fakt ne, no teda. Dobrý, teďka máme kompresor. Už je to jednoduchý. Vlastně ještě je tam ten glowstone, že? Ten si seženeme. Už jsme říkali, jak ho sehnat, tak se ho sežente, jak chcete. Třeba u nás v shopu. No. Ne, není to reklama. Ne, není to reklama. Jo, my vám ukážeme, kde máme shop potom. Hlína. Teď jsem měl hlínu v ruce a nevím, kam jsem ji dal. U mě tady v kraftáku. Jaj. Co dělá Tam moje dostala. hlína u tebe v krafťáku? Já si jdu vzít tady. To je hnusný, prostě, že na nějaký kraftění potřebujete hlínu. Uhni. Tak jo. Já tam chci. Ne, nechceš tam. Tam Ne, chci. nechceš tam, píči. Ty to víš, že tam No. nechceš. Ještě jeden glolol stoul. Kde ho máme? Tady je glowstone. Čistil jsem na machine block. Aha, tak dík no. Já ani o tom nevím, ale tak dobrý. Recyklátor. Je tam, kam tu fajnovou věcičku umístíme, píči? Navrhuji posunout Ten alloy from krafták mi next. překáží. Hej, no, co mi šáš na krafťák? Kdo ti to dovolil? Teďka už nepoznám, který byl můj a který tvůj, no. Paráda, vždycky Já prostě si to jdu. posunu. No. Budu potřebovat akorát dělat tady tu alloy furnace, tu posunem na bok. Ne, nechju. Já tam ten krafták chci. Ne, nechceš. Ty o tom víš, že o tom nechceš. Ty. Ne, nechceš. Tady potře... Píči, nezlob. To nech to bejt, když tak jak já sám. Tak jo. Ještě furt A nejsku stejně bez... tam bude. Ne, nebude tam. Už jsem řekl, že ne. Nebo tě vymlátím. Nevím, co mám, co by bolelo. Nevím, fakt totálně nevím, čím bych tě přetáhl, asi masem. Sakra. To bych ti fakt nepřál. No a teď to... To je hnus, prostě mě zabaví můj protektor z kousek Jirku. Podíl. No já jsem ti hodil s důvěrou to, že si to děláš. Odemkni si tady tu hnusnou pec. Ty problematiku jeden. Jo, já jsem ti neodemkl. Ne, my potřebujeme zbořit a přesunout o jeden blok vedle, abychom A tam k dali ten čemu? Tady jsem ti recyklátor. to už připravil. Což já mi to připravil. O, tak to se nečekal. Kabel, rychle dej tam kabel. Nemám kabel. Já taky Jeho nemám mám asi kabel. vzít. Já ho jdu ukrást tam dolů. Tak jo. No, tak Přesně to píči, ty tam, ať tady tam snad placenu nějak... kabel. Jo, dobrý. On měl tam place, ne, ten kabel. Paráda. Recykler. Teďka tady máme ten jeden crafting table, který je naprosto navíc. Ono to vždycky ten zrecykluje. A je šance, že z toho padne taková věc, to je scrap, jo. Uvidíte. Vždycky jenom To padne. 30% nebo tak nějak, ale dlouho nám nepadla. Samozřejmě. Ještě ne. To si děláte srandu. Kolik to ještě budeme muset recyklovat? Píči, ty jsi to zaklel. Je tu určitě nějaká černá magie. Ty ale fakt, co z toho nepadá ten scrap? Cože? Ano, tak. No pojď scrape. No. Dobrý, neblíkej s tím. No tak, ale to je špatně tohle. To je No. zase špatně, ty jsi celý špatně. Ej, tak tomuto failu naprosto nerozumím, proč nám z toho nechce padnout scrap. O, Máme scrap, máme scrap, máme scrap, máme. já to chtěl ale v přímém přenosu, ty jsi za určitě givnul. Já ho tam chci vrátit. Ne, prostě budeme tady u Já ti toho ho tak dám. dlouho stát, dokud se opravdu scrap nevytvoří a budete mi věřit, jo? Když tak si to přetočte tady to půlhodinové video. Ach jo, to dlouho trvá. Já si zase od toho odděl... Jo, byl tam. Vidíte, scrap Ale jsem já ti vytvořil. nechci nic říkat, No. ale víš, že jsem zase zapomněl zapnout stopky a to jsem si jednou před sebe. Já jsem se, že to... Co... No, to je paráda. Tak teďka totálně nevím, jak dlouho můžu natáčet, co? Jo, já tak nějak vím. Tak nějak ví. Tak on tak nějak ví, tak to bude zase půlhodinový video. A jednou zjistíme, že to bylo... Že jsme točili 50 minut. A sestříhej si to sám, že?
Ale kravťáky budou tady, jo, tak na Jo, ně dobrý. nešahuj. Já nevím, kam dát ten upgrader, který jsem právě vytvořil. Jo, Já dám to taky sem, nevím, kam se dneska dal. už. No, já jsem ho zatím nikam nedal. No, už teďka jsem ho někam dal. Já jdu vytvořit tady ty koudasty. Tak, tady tu nusárnu. Já ti tam budu hodit to, co tam to. Jo, co ty platey, abychom si už něco mohli vytvořit. Jo. Ten energy krystálek byl na mofečka, tak jak se dělá, to vám ukážu hned. Vlastně jeden diamant obalený redstone, takže je spotřeba redstone jak hovado. Já si skočím pro jeden diamant, tak ty redstony. Vezmu 12. Šest. Co dělat? Šest obvodů, nebo já tomu říkám čipy. No, já tomu říkám obvody, protože je to circuit. Se vody Ale kde překládá máme jako oběh, to? obuchvat. Tak. Mně to tak vypadá, či víš? Aha, tak to jo. Já V tom potřebuji čipu je gumu. tajná. Jo, máš někde tady ty pláty, co mám v ruce? Kam jsi je dal? Ne, ale tobě do Jo, kravťáku tady jsem jsou. dal nějaký Paráda. koudosty. Teďka udělám si asi botičky. Ha. Tak, boty jsou na světě. Teďka jak to funguje? Nasadíte, máte boty a jste happy, ale pozor. Oni jsou vybitý, tak je musíte dát nabít. A teď myslím, že by se dokonce ani v bedboxu neměli dát nabít. O, kilák. Tak. Teď ještě vidím, jaký Jo, jsi dobrý. ten velký port. Se to laglo? No, tady to nejde nabít. Musí to dodat do MFčka. Tak hned doletím. Dobrý, no, tak už se nabíjí. Dáme nabít. Si pro ně dojdu na konci dílu. Co teďka s tím skrepem? Existuje několik možností. Buď si ho budete skladovat, pak ho využijete u mas fabrikátoru. Což je velice důležitá věc, ale stejně. Pak budete spotřebovávat tolik staků skrepu, že i když si uschováte nějakých 20 staků, tak vám to bude celkem jedno. Další věc, co nevýhodně lidí, skrep hoří. A hoří celkem dobře. Ty si určitě vybral všechnu energii. No, to je pravda, no. Tak jsem, vidíte, krásně to Jsi hoří. šmoulinka. Ach jo, ale já jsem to chtěl nabít. Jo, je ten bedpack. Jsou určité elektrické stroje, které se nerozbíjí. A to je jejich výhoda, protože místo toho, aby se rozbíjeli, se vybíjí. Takže je můžete použít vlastně, můžete neustále používat. Já mám beton na nohou, beton na nohou. Jo. O, uděláme si drill. To je taková zbíječka. Prvně, to se dělá jednoduše. Baterka, obvod a železo. Nedokážu, no to je fajné, železo. Máme někde baterku? Ne? Tak já si musím dát kit. No, nemusím běhat po domě a hledat ji všude. Ne, nemůžu, až se 7 hodin. Sakra, tak ji budu muset fakt vytvořit. Tak. Mám energiu. Počkej ten tvůj backpack. Nemůžu. Jo, bedpack. No, jo, No. vlastně jo, Já to ho se jdu na, vybít. no tak jo. Se dá Půjdem do nabíjet i stroji. vybíjet, to vám potom ukážem. Tak ho tam běž vybít. A. Ale. Já 3, 2, 1, obnova energie. jo, máš někde ten chip, jak ty říkáš. Baterku máme. No, paráda, vypadá to, že nemám zase kopr. Ne. Už není možný prostě. Nemáme ani kopr. Jsou Já mám dva. kopr. Jo, máš kopr. Já mám teda jakože v rudě a to se mi nechce Jsem macerovat chtěl dát teda. tady dolů, už přepálený. Tak jo. Poběž. Jo. Ty jo, tak jo, kopru. Jo, tady jsme měli, jsem to úplně přehlídl. Zase bude 8 nedostatek gumy. kolostů. Jo, guma se zhání celkem těžce. Jo, to ukážem asi teďka na závěr dílu, jak sehnat gumu jednoduše, co? Tady, Jo, koukejte na mě. nedívat se na něj, nedívám se na něj. Raz, dva, tři, To je 4 metry k ignorant, tomu taky potřebujete. ignorant. Raz, Jo, dva, ano, tři, 4 metry. čtyři. Já Jo, rychle jsem? udělám tu drillku. Tak, Když tak. tak z metru udělej tu gumu. Tak, no počkej, strana naopak. A je to, máme diamond drill. To funguje jako Diamond lopata. drill? Já ji chci Ne, taky. diamond ještě není, pozor. Je to klasický drillka. Funguje to jak lopata a
krumpáč dohromady, předvedu. Zatím to ale nekope, vlastně ono to je to pomalý, protože to nemáme nabitý. Právě na to se používá bedpack, abyste to nemuseli dávat vždycky do bedboxu nabíjet, tak jenom hodíte na záda bedpack a to je vlastně taky skladiště energie. Kam si dal ten bedpack? Dole se MFEčko, tam vybíjí. to je? No, to je paráda, já ho potřebuji nabitý. Jenom Tak jo, trošku ho nabíjí. já ho rychle nabiju. Tak, třeba na 5 000. Vám ukážu, jak rychle to bude kopat. Já si tady třeba něco vykopu. Víte? Teď už to je rychleji. Nepotřebuji 6 Ale zbraně, tak no tak jako to přece jenom nemůžu. pořád je to pomalý. Už se nám vybil bedpack, takže jsem ho nenabil vůbec. Tak musíme si vzít diamanty a uděláme si Pikulka. diamond drill. Ten se dělá tady z klasického mining drillu plus 3 diamanty k tomu. Kam jsi vzal všechny diamanty? Hledáš, viď? No. Ne, nebudeš mít diamond drill. Ach, já chci diamond drill. Budeš Nezdržím muset to. najít ty diamanty. Tak jo. Bacha, běžel na půdu. Ježíš. Že ohyzná půda, jo. A teďka dívejte, jak si mi vypeču. Ne, snad, já nevím, jestli mi to půjde. Asi ne. Kit dia. Bez tak už jsem si ho dal. Jo, tak mám 3 diamanty. Jaj. A jak si myslel, že prostě budu hledat, ne? Jsem si Ale, dal radši kit. počkej mě. Ne. Je tady nějaký pomoc? Ruky tam je nějaký varezák, zoom není. Jo, varezák, no. Tak je tady Nějaký. pořád. Je tady spousta. Tady je. O, a máme diamond drill, hibi Oni hurá. nás jsme obklíčej. Nechtěl bych. Jarat Minecraft. Dívejte, a už to jde fakt parádně rychle. A proto se většinou používají ty drily. Další výhodajíce, prostě jednoduše dobijete a kopete dál. Se vám neodpotřebovávají diamanty, vidíte? Dobijete, nebo spíš bych měl teďka dobít ten bedpack. Tak a je to. No a ho tam nechám nabíjet chvilku. Dobrý. Teďka ukážeme, kde sehnat hodně gumy. Budeme potřebovat 4 mejtry, zase buď kit, nebo to u někoho koupíte. To je asi tak nejjednodušší způsob. A máte z toho 21 sticky reznů. Teďka mám 42. Strčím to do extraktoru. A už se mi dělá guma. A teďka ten další způsob, jak to sehnat. Vezmeme si nějaký sekirky. Sekiry. Píči se štám, nebo si to usnul? A už jdu. No, Já si rychle. s nima povídám, nech mě bej. Ach jo. Právě to síme. Ej, ale tak jako Krá. musíme vypadat trošku seriózně, ne, to síme. My natáčíme. Tak, Já teďka. nemám Skype, přitom ho mám, ale lepší. Jo. Je Scary, to je nějaký varezák nás pozoruje. Je to Scary? Ne, to je Otto, už jsem si řekl, že nás pozoruje Scary. Všude vidím Scaryho, tady je. A další A tady varezák. je moje Utíkáme, zahrada. utíkáme. Teďka vám jdu ukázat ten strom, ale tady to. Jo, je tady, paráda. Jsou to tady ty obrovský stromy. Jasně, A co chtěl, už nevím co. Zkoušej. z nich se dělá guma, proto nejjednodušší způsob, jak gumu sehnat ze začátku, je On mi prostě. dává melouny. Jak si tady ten strom natěžit. Uranium. Ale on mi dá nějaký meč. Taky Jo, meč. sponzorský dary. Musíš na Nosaber nebo? A Adhé, nebo tak nějak. Což je at. A to Hej, to je. je luxus meč. Jo, tohle. A co se. Já tu jsem někde viděl, co se s ním dělá. Já nevím. Zkus to hodit mu do obličeje. Víš co? Dík. Au. Prostě těžíte, těžíte. Vidíte, já těžím chvilku. Zatím začalo pršet, což je skvělý, že nám neperou soláry. Jo, to je taky, dávejte si na to bacha, prostě když prší, tak vám prostě nepojedou stroje většinou u těch solárů. Jsi na mě pozor, mám tvůj malý mečík. Tak jste Po odkázaní něm, na vodu. je po něm, jo! Posluňte. Vyčí nám právě Po zničil. druhý říkám, ne, nemám se. Píči nám zničil další A teď se ten mi podělal. meč. Jo, ej, píči, počkej, musíme si z Papa něj ze udělat záloh mi odběratele. do Zeptej se, nohy. jestli je to náš odběratel. Hej, stůj, jakže? Počkej, počkej, počkej. Nadávej mu. Dáš Tak dobrý. odběratel. O, zkusíš ne. Jo, zkus říct ne. Je to těžké říct si v těchto situacích ne. A už nám došla kompletně elektřina. A tady ten rubberwood, z toho se dělá bohužel jenom jedna Jdeš guma náš z jednoho dřeva. odběratel. Víš, klídek.
píči, já se. Jo. Tak, dělá se jenom jedna guma z jednoho dřeva a už Jaro, nemáme energii, jo. tak to bude dlouho trvat. Náš odběratel, kurva. Jo, jak dlouho natáčíme? Já jdu teda za Já ten nevím, termos. ale cca asi tak 30 minut. No, máš jediný štěstí, že nás odběratel. Samozřejmě. Víš to, ale kdyby byl náš odběratel, tak říká stylově samozřejmě v minulém dílu. Díle. Nemám. Vlastně padají z toho Ipe. taky Mariánky. Exi, kurva. Kdybyste si to chtěli vypěstovat. Zadit se to sekala. No, dobrý. Když chcete vypěstovat, hodíte to sem do přírody. Musíte to tam Ipe. prostě chvilku nechat, potřebujete trošku prostoru. Nechci být sám s nima. Tak mě běž pomoct taky. Já nevím, kde jsi. Neřeš to. Řešit to Já budu. teďka řeším, jak uděláme tady ten strom. Prostě dá se vždycky jeden a musíte prostě už jenom počkat, až vyroste. Myslím, Jsi takhle župem větší Magor. by být nemělo. Bohužel nejde to přes hnojivo, tak musíte určitě čekat. To pak vám z toho vyroste jednoho dne taky obrovský strom, který vytěží teoreticky mít spoustu gumy. Jo, teďka vám asi ukážeme, kde máme shop. Už to pomalu ukončíme, ne? Aha, ukážeme shop a ukončíme to. Takže warp začátek. O, paráda. Tady ten mega epic shop. Ekologicky zařízen, ty jsou větrný. To si zatím moc nevšímejte tady toho rozestavení. To vám ukážeme později, protože no, je to celkem těžší s něma. Tak. A pič už na mě čeká. Tady si kupujete matry a tak. Tady Já vám to ukážu, jak to pokuse, tady po funguje. staku. Funguje, musíte kliknout vždycky na značku, myslím, že pravým. Vidíte, a už jsem si koupil jeden mater od Peachyho. A to A napíše, já to že tady sta, no. vyscreenuju, abych dal důkaz, že fakt mi ty metry koupil. No, dobrý. A tady Tak jsou přiložíme. kulancely, to jsou taky, jsou tady tyhle věci. Potom nějaká guma. Tady je to vždycky napsaný guma, matry. Potom další důležitá věc, co tu máme, to je tin, železo a ten kopr. Bloky. Zatím toho ještě víc nemáme, nebo víc toho tam nedáváme. Prodáváme to po blocích. Možná. A ještě dole je takový nabíjení free. To je to nabíjení. V pohodě si do něj můžete cokoliv dát, nabít, akorát bacha, hráči jsou svině. A tak si musíte stoupnout tak, abyste viděli třeba, když přichází, aby vlastně vám to nevzal, jo. Třeba jak udělat teďka píči. Vrať to, vrať to, vrať to! A už se. Nikdy tě tady nedám. Když to z něj prostě už nedostanete, pokud si ho rychle nevyscreenujete. Jo, jak se screenuje? Je to naprosto jednoduchý. Dáte F2, máte vyscreenovanýho píčiho, botama. Ukážu teď. Kde? Se na to staví. Zdrhá. Pozor namířit zřetelně a screen. A to se vám uloží do toho, do tečka Minecraft. To už znáte určitě, kde to tam je. Když tak ne, když to neznáte, tak se podívejte určitě na nějaký video. Tam vám ukážu, kde se ten screen uloží. Pak ho nahrajete na fórum, oni mu dají ban. Což je paráda. Paráda. Jo, myslím, že tady s tou důležitou zprávou se můžeme rozloučit. Co píči? Já mám lagy. To je dobrý. Čím začaly lagy? Snáším déšť. Jdem se schovat pod střechu. Dobře. Jsi zlomil všechny nohy. Tak, Kolik jo. jich mám? Jeden, dva, tři. Už ne? Jo, dobrý, už má čtyři nohy. Tak a my se s vámi loučíme, ahoj. Čau, čau.